Hodíš to a já tě zabiju. Moje černé záda! Pozdrav slunce! Mám ráda kamer. A teď se. A jo. Jo, jasně. To jsou sraby. Teď si mi pochválil zuby, pamatuješ? Paní trenér, pojď na tamhle. Tak je tamhle. Už tam nejsou. Ne, já po něm připadnu. Marek. Že by ty? To byl Eliš. Kdo to má zapínat do podporu? To je Eliš. Eliš a to další. Holič. Já jsem tě z toho líbila, když jsi To jak ty to můžeš slyšet? Jo, a tam ti rohlí. Nelí. Co je? To měli jste všichni. Já ne. Pro mě Andy. Tak ne. On vypadá jako tradici. Já jsem se zachránil flíky, mluva. To ty jsou kečup. Chce natáčí. Další kečup. No, je možná sem. No, tak no. To je můj To byla moje vidlička. Jako čup, to je jako kraťasy. Marek! Dejte ty chlabině. Hej, nejde hostici.